Já tady ještě vždycky chvilku trvá, než to naskočí. Skočí na Twitch, abych si ověřil, že funguje, jak má. Jak má. Tak. Máme tu zvuk a máme tu volovo pojednání o hlubině. Volovo pojednání o hlubině. Proč? Proč dneska? Proč tohle? Z prostého důvodu, ne ze z prostého důvodu. Začali jsme s naší družinou hrát dobrodružství Waterdeep. Hráli jsme Dragon Heist kdysi dávno, pak jsme hráli Ravenloft a teďka se vracíme znova k Waterdeep, ale Dungeon of the Mad Mage, což je vynikající dobrodružství, nebo vynikající dobrodružství, je to prostě typický klasický dungeon crawlovský dobrodružství, protože se odehrává v... něco mi tu cinká. Menferus, předplatný, děkuju. Nazdar, nazdar, díky moc. Odehrává se v podhůří Under Mountain, což je dungeon, který vytvořil Halaster Černoplášť, Black Cloak. A je to, myslím, 21 nebo 23 obrovských pater. Prostě dungeon pod hlubinou, pod zajícím portálem. Ale já dneska nechci mluvit o tom dungeonu, nechci spoilerovat, my taky sami jsme teprve na začátku. Nicméně odehrává se to v hlubině a já nechci, aby moje družina strávila příštích 5 let našeho hraní prolejzáním 20 pater dungeonu. Ono sice jako každý to patro je trochu jiný, je tam spousta různých příběhů, vedlejších questů, samo o sobě to asi funguje, ale chci, aby fungovaly taky nahoře v hlubině, takže musím vytvořit nějaký systém, jak se jako z toho dungeonu snadno dostanou do hlubiny a pak zpátky dolů. Něco jako v Diablu byly nějaký průchody nebo nějaký teleportační kameny, teleportační kruhy, že prostě budou moct se vracet a pak třeba týden strávit v hlubině, něco si řešit nahoře a pak se zase vrátit do podzemí a projít třeba další 2 patra a zase se vrátit nahoru do hlubiny. Nějakýkoliv způsob tam potřebuji dostat, protože když hrajete Waterdeep Dragon Heist, tak tam má vaše družina možnost získat hospodu. Hospodu u Trolí lebky, kterou moje družina teda získala a opravujou si ji, chtějí tam rozjíždět biznis, chtějí založit nějakou vlastní organizaci, chtějí prostě v tom městě fungovat. To je jedna věc. Druhá věc je, že během toho Dragon Heistu naštvali Xanatara, trošku rozhodili Zentarim a kromě toho tam jsou i uctívači Asmodea v hlubině. Takže a temní elfové. Jsou to pouze 4 záporáci, na který můžete narazit v dobrodružství Dragon Heist. A vy v tom dobrodružství můžete jako tu družinu poslat v podstatě proti jednomu z těch záporáků. Ale já jsem tam bouchnul všechny. Ne, že by na ně útočili všechny najednou, ale družina se potkala se všema v průběhu toho dobrodružství nějakým způsobem. Některý jenom letmu minula, některýma se maličko zapletla. A se Zentarim a s Xanatarem se zaplatli hodně, přičemž u Zentarimu byli spíš na jejich straně, nějakým způsobem lehce spolupracovali. A Xanatara vyloženě naštvali, protože šli vyloženě proti němu. Takže by se dalo říct, že tím hlavním záporákem pro naší verzi Dragon Heistu byl Xanatar. A samozřejmě v tom městě se to nějak projevilo. Nějak se projevil ten výsledek, to, co ta družina udělala, nějak se to projevilo v přístupu Zentarimu i Xanatara, i temných elfů, i uctívačů Asmodea proti družině, proti jejich hospodě. Takže já potřebuji, aby oni dál fungovali v tom městě. Nevím, jestli neslyšíte nějaký rámus za mnou. Máme tady teďka momentálně nějakou bouřku. Průtrž mračen, kroupy bušej do mojí plechové střechy, takže je tu občas trošku rámus dneska večer. Takže se předem omlouvám, kdyby náhodou vypli proud, který to najednou zhaslo, padlo, tak kvůli bouřce nám vypli proud a nemůžu dál vysílat, tak se omlouvám. Je to boží zásah z hůry, nemám na to žádný vliv. Tak a protože potřebuji, aby družina nebo rád bych, aby družina v té hlubině fungovala, protože družinu baví v hlubině fungovat, tak si o ní chci taky něco nastudovat, chci se v ní vyznat, chci se v ní orientovat jako PJ. Takže tady máte možnost vidět, že prostě PJování beru vážně a že to, že družina je v hlubině, pro mě znamená, že si jako vážně o ty hlubině nastuduju různé věci, i historický, i nějaký faktografický, geografický, abych byl schopný reagovat během ty hry. Abych znal ty místa, abych znal ty postavy, abych tam mohl jako sem tam něco jenom prohodit o nějakém místě v hlubině,
kterým třeba družina ještě neví, nalákat je na trošku jako povzbudit jejich zvědavost, že se tam třeba půjdou podívat. Někdo prohodí o nějaký postavě, že ji včera potkal, o nějakým NPCčku nebo něco takového. Takže abych se tam prostě jakoby vyznal v té hlubině, tak ji potřebuji trošku nastudovat. A pokud budete mít příručku Waterdeep Dragon Heist, dračí loupež, nebo jako já, protože mám legálně koupenou příručku, tak si můžu z kostky stáhnout český překlad. Tam na konci je asi 20-stránkový volovo pojednání o hlubině, turistický průvodce městem divů, protože to je takový přízvisko hlubiny, město divů, v originále Waterdeep. A Volotam Gedarm sepsal tohle pojednání a shrnul tam asi ty nejdůležitější informace o tom městě, takže vřele doporučuju, pokud budete hrát Waterdeep nebo se v něm vaše postavy objevějí, tak buď si můžete stáhnout tohle PDF-ko v češtině, si to přečíst, nebo si koupit příručku Waterdeep Dragon Heist, tam to budete mít, a nebo můžete koukat na dnešní stream. A společně ty informace projdeme. Já si u toho budu dělat poznámky na papír, protože právě to je fakt moje studium, v pátek hrajeme, takže chci nabrat nějaké informace, které během ty hry budu moct použít, nějaké zajímavosti. Doufám, že není nic slyšet, znamená kroupy na střechu, a ne to, co já říkám. Tak. Podíváme se do hlubiny. Volovo pojednání, blá, nějaký texty, keci, nebudu číst slovo od slova samozřejmě. Normálně jako PJ bych si to přečet. Bych si to jako fakt pročítal poctivě, prostě normálně jako text, jako knížku. Ale zaprvé už jsem to jako v minulosti čet, když jsme hráli ten Dragon Heist, tak jsem si to přečet poctivě. Teďka potřebuji ty informace osvěžit, protože rok jsme byli v Ravenloftu. A hlavně vlastně nechci zdržovat tím, že bych četl něco, co si můžete přečíst sami. Takže mi jde spíš o to vytáhnout z toho ty zajímavé části a takový ty všeobecný znalosti, který by obyvatelé hlubiny měli mít. A mělo by se o nich občas mluvit, občas někde někdo zmínit. Mělo by to mít nějaký vliv na to. Takže příchod do hlubiny. Dobrý, tak to asi nepotřebujeme. Hlubina je přívětivé město, nehrozí žádné nebezpečí. Blá. Nějaký takový všeobecný úvod. Až příchod do města, tak tam asi prostě přijdete. Kdybych náhodou něco přeskočil, zajímavého nebo důležitého, tak mě zastavte a klidně to napište do komentářů. A jinak, pokud byste se o hlubině chtěli dozvědět víc, tak buď si tam můžete nastudovat spoustu informací na internetu, ale ještě bych rád doporučil Eda Greenwooda, což je člověk, který vymyslel Forgotten Realms, tvůrce Forgotten Realms, a má svůj vlastní YouTube kanál. A v podstatě tam jsou 4 videa o hlubině. A teď už tam je 5, ale to asi není úplně podstatný, to se zabývá odpadníma vodama v hlubině. Každopádně na jeho kanále, který se jmenuje Ed Greenwood, tak najdete 2 díly videa Secrets of Lady Mage of Waterdeep, takže nějaké tajemství vrchní mágyně hlubiny. A potom 2 díly videa Ruling Waterdeep from the Shadows. Vláda, vedení hlubiny ze stínů, kdo jsou maskovaní lordové. Takže tam jsou pouze 4 videa, kde mladý klučina Ivan Potock, tak nějak se jmenuje, Potocník, dělá interview, rozhovory s Edem Greenwoodem, který vypadá prostě fantasticky, dlouhý bílý vousy, dlouhý bílý vlasy. Elminster jak vyšitej, už jsem o něm několikrát mluvil. A vždycky jsou nějakých 10 až 20 minut videjka, kde on sděluje spoustu zajímavých informací z zákulisí, takže vřele doporučuju. Tak, dlouhá historie ve stručnosti. Tak, ta nás asi úplně netrápí, dlouhá historie. Hlubina stojí déle. Minule jsme řešili nějakou historii v tom původním lore celého mečového pobřeží a tam se mluvilo už o elfech, který tady bydleli kdysi dávno. To nás až tak netrápí. Tady vojenský vůdci, nějaká poutivá společnost, mořská pana. A vzestup vojvodů, válka mezi orky elfy, hlubinský dějiny věk druhý. Nechci z toho dneska dělat dějepisnou přednášku.
Takže tohle asi přeskočíme. Významné události. Tak, tady se mluví o těch třech apokalyptických obdobích, o kterých jsme se bavili minule. Doba nesnází, nebo v knihách Čas svárů, Mor kouzel a Rozervání. To jsou ty tři apokalyptické období, jak ty samozřejmě na hlubinu měly nějaký vliv, ale nás bude zajímat hlavně hlubina v ty poslední době. Tak, tady je něco. Tak. Čas svárů. 1358, Modrý oheň, Mor kouzel, 1385, aby se to hezky pamatovalo. Aha. Po Moru kouzel, takže tady už to začíná být zajímavý. Po Moru kouzel přišlo Rozervání. Druhý Rozervání, tak to už tam bylo kdysi dávno. Aber přešel do našeho světa. Bohové byli svrženi, blá, blá, blá. Tak, ale mě tady zajímá tohle. Tohle všechno předpovídal legendární hlubinský kouzelník Kelben Arunsun. Kelben Arunsun, to je jméno, který stojí za zapamatování. Toho si určitě poznamenám, protože o něm by slyšet mohli. Kelben Arunsun. Nevím toho o něm tak moc. Myslím, že určitě byl jeden z černých prutů, což jsou vládci v hlubině, tak ty magické komunity. Tak, přátelí se s Elminsterem, toho jste mohli v takové zvláštní formě vidět ve filmu Dungeons and Dragons, a Laeral Stříbroruka, což je nynější hlubinský odhalený lord, nahradila lorda Neverembra během Tyranie draků. Odhalený lord. Což je taky určitě informace a postava, která stojí za zapamatování. Laeral Stříbroruka. Aeral, odhalený lord. Co to jsou odhalení lordové a maskovaní lordové, o kterých jsem před chvilkou mluvil, tak k tomu se pravděpodobně v tomhle pojednání dostaneme. Měla by to být vládnoucí rada města Hlubina. No. Takže jména Kelben Arunsun, původní černý prut, v současné době je černým prutem v hlubině Vajra Safar. Vím, že oficiálně se čte Vajra, ale mně to zní naprosto příšerně. Já úplně tyhle ty dž a š a podobné věci jako v nějakých těch počeštělých verzích úplně moc nemusím. Oni v angličtině tak třeba i nejenom v počeštěných verzích, ale i v angličtině to tak jako vyslovujou. Ale Vajra mi zní fakt příšerně, takže já používám Vajra Safar. Tuhle výslovnost, jestli to někomu vadí, tak ať to nepoužívá. Ale každopádně Vajra Safar je novej nebo současný černý prut ve městě a Kelben Arunsun. Nevím, jestli byl první, ale určitě byl jako jeden z předcházejících. Život ve městě. Tady už to ještě mít zajímavý. Hlubina je nejcivilizovanější město na Mečovém pobřeží. Takže civilizace, dobrý vědět. Zákoník. Je tady nějaká městská hlídka, dobré vědět. Třeba v Baldurově bráně, tak tam jsou dvě různé městské hlídky. Je tam městská hlídka a pak ještě něco a stráž. Nevím, k Baldurově bráně se taky někdy dostanem. Tak, máte-li možnost představit před zahalené lordy, případně odhaleného lorda samotného. To je ta rada, jak jsme se o ní bavili. Doufám, že tady budou trošku lépe zpracovávat. Tak, tohle je třeba zajímavá věc, že tresty neslouží pro veřejné pobavení. Naplánované popravy se vykonávají za vysokými hradbami Hlubinského hradu. Je to nějaký Hlubinský hrad? Hlubinský hrad, o tom by jaký stálo za to se něco dalšího dozvědět. To je právě poněkud důležitá budova ve městě. A bičování jsou prováděna ve stanovišti hlídky nejblíže místu odsouzení. To znamená, že byste tady neměli třeba narazit na veřejné popravy. Což je škoda, aby družinu asi pobavilo. A hlídka si dává, záleží na tom, aby zatýkání probíhalo potichu.
aby nerušili ostatní obyvatele. To je taky zajímavá informace. Jo? Tohle všechno jsou věci, které když budete dodržovat nebo na tom nějak na to třeba družinu upozorníte, tak tomu dodáte takovou realističnost, uvěřitelnost tomu světu, že se tam něco děje. Jo? Je to takový to trošku koření k tomu. Když třeba jenom uvidí družina na ulici, jak najednou hlídka někoho popadla a zatýká ho, tak když u toho zmíníte, že na váš vkus to probíhá velmi potichu a velmi civilizovaně, tak si družina jako řekne, něco zatím asi je. Jo, něco. Je to informace navíc, která obohatí ten svět, to město. Jo, zase jinde za půl roku vy městské můžete říct, že prostě na jedno městská hlídka třeba v Tybaldurově bráně probíhá, zmlátí je tam na náměstí, jo, pak je veřejná poprava. Jak hlídka zatýká zločince, tak už odlišujete ty města od sebe. Každý má jinou atmosféru. To jsem jim chtěl říct. Tak. Hlubina má spletitou sbírku zákonů a obyčejového práva založeného na precedentech. Někde tady se dá najít přímo celý zákoník v tomhle dobrodružství. Je trošku zvláštní, nevím, jestli jsme to špatně nepochopili, nepřečetli, ale v jednu chvíli jsme tam měli hráče, který zapálil hospodu konkurenta a ten majitel ty hospody tam uhořel a zjistili jsme v zákonech, že za vraždu nebo za zabití, neúmyslný zabití, nebyl tak krutý trest jako za to žhářství. Tak možná jsme to jenom špatně pochopili, pobrali, ale žhářství ohrožuje celé město, kdyby schořelo. To by zabilo mnohem víc lidí. Víš, to nějaký týdít, který tam jako omylem uhořel. A ne se, nehoda. Tak, a další důležitá záležitost. Ale Hlubiňané chodí neozbrojení a beze zbroje. I kultuře a zdvořilosti. Což je docela důležitá informace. Protože v tuhle chvíli družina, která bude chodit s obouručákem na zádech, barbar se sekerou v ruce, bude působit, bude přitahovat pozornost. Bude působit nepatřičně, to je to slovo, co jsem hledal. Bude působit nepatřičně v tomhle prostředí. No. Takže bez zbraní a zbrojí. Není to zakázaný zákonem, ale zase dodává to trošku koření. Zase s tím můžete pracovat tím způsobem, že řeknete družině, jako že se to blížně nedělá, a ať družina nechá zbraně a zbroj doma. Když jdou přes město třeba jenom na večeři do hospody, tak ať si vezmou jenom dýku k pasu a prostě pak si třeba případně v nějaký krizový situaci musí nějak poradit i bez toho. Jo, takže zase budujete atmosféru. Vytváříte nějaký trošku překážky, které donutí družinu uvažovat jiným způsobem. Jestli třeba kouzelník udělá nějaký bezedný pytel a všichni si ty zbraně narvou do něj, aby ho vzali sebou, aby je měli po ruce v případě nutnosti. Proč ne? No, tohle všechno jsou taky ty drobné střípky, které si přesně, jakhle si to projdu, vypisuju si je pryč a dělám z toho to koření, který buduje atmosféru toho města. Tak, souboje jsou hlubině nezákonný. Tak, osoby chycené při rvačce budou zatčeny a souzeny bez ohledu na to, kdo šarvátku vyprovokoval. Taky dobrý vědět. Jednotlivci si zaměstnávají ozbrojené stráže. Dobrý vědět, že si družina může přivydělat třeba děláním ochranky nějakému šlechticovi. A tady to dokonce mají. Obrnění a ozbrojení lidé vzbuzují u většiny hlubeninů obezřetnost. Ale pokud na sobě nemají livrej města nebo jednoho ze šlechtických rodů, což znamená, že pokud by družina měla nějaký šlechtický rod, který třeba hlídá, pro který slouží, tak už by mohli klidně po městě běhat se zbraněma, se zbrojema, protože někomu slouží jako ochranka, což zase znamená nějaký vedlejší questík. Vetřít se do přízně, oslovit nějakou šlechtickou rodinu, pracovat pro ně. Jo, a už to zase buduje nějaký nápady, nějaký možnosti. Tak. Jestli někdo... A, true gentleman, ahoj. Nějaký užší počet. No jo, to se občas stává. Ne, jsem to říkal, že jsem si to dával dokupy už během Dragon Heistu, pak jsme rok hráli Ravenloft a teďka v podstatě osvěžuju před tím, když budeme pokračovat zase v hlubině.
Tak, městská hlídka. A ne, tak tady je, tady jsou ty dvě. Dvě věci, jo. Ne v Baldurově bráně, tady je městská garda a městská hlídka. Tak. A městská garda hlídá na hradbách a okolo. Jo, že jsem to někde už čet. Městská hlídka, garda. Drží městské stavby a chrání magistráty. No, vidíte. Takže třeba když to máte dobrý u městské hlídky, že tam máte kontakty nebo něco takového jako dojednaného, tak ale vám to nezafunguje u gardy, která bude třeba hlídat ten Hlubinský hrad. Takže tam jsou dvě organizace, které řeší zákon a pořádek ve městě. Městská garda a městská hlídka. Hlídka jsou takový ty pochůzkáři po ulicích a garda jsou takový ty nahoře, který brání teda hradby a ty důležitý místa ve městě. Takže to je dobrá informace. A hlídky nějaká. Bdělý řád mágů a ochránců. To bude zajímavá organizace. Tohle je docela dobrá věc. Nebo dobrá, na vaši družinu to asi namíchne, ale je to zase něco, s čím můžete pracovat. Protože pokud umíte kouzlit mystickou magii, kouzelníci, čarodějové a další, se zůstává v hlubině, tak se musíte registrovat. A bude vám důrazně doporučeno přidat se k bdělému řádu magů a ochránců, kterým velí Černý prut. To je v tuhle chvíli ta Vajra Safar, býval to ten Kelben Arunsun. Mimochodem Kelbena a tyhle ty jste mohli, myslím, najít v Baldur's Gate 2, vidět tyhle ty postavy. A možná bylo i 7 Černých prutů, nevím, jen si jako matně vybavuju nějakou takovouhle situaci. Ale opět už to generuje trošku byrokracie, ale budou vaši kouzelníci čaroděj upozorněni, že by se měli registrovat, budou nějakým způsobem pod dozorem toho Černého prutu, můžou pro něj plnit i nějaký úkoly, můžou si tam něco vydělávat. Jo? Takže jako zase to rozvíjí možnosti, co s kým můžete, dělat. Můžou být požádaný o asistenci během požáru, přírodních jevů. Tohle všechno jsou věci, které třeba nemusí mít vliv na dobrodružství, na příběh, ale můžou to hrozně oživit. Například vaše družina si bude chtít prostě dobrý, jak si dáme 2 dny volno. Budeme někde v hostinci kempovat, najíme se, doplníme zásoby, chtějí mít pauzičku klid. A vy ne, že byste jim to chtěli kazit, ale najednou třeba v noci začne někdo bouchat na dveře a vytáhnou vašeho čaroděje, nebo čaroděje vaší družiny a vytáhnou ho ven, že někde v jižní části města hoří a že musí pomáhat jako s hašením, pomocí magie přivolej vodu, dostane třeba nějaký svitky, jo, stvoř vodu, nebo jak nějak se to jmenuje. A pomocí toho tam bude hasit požár, pak zase vrátí zpátky, dostane to třeba obměnu, 10 zlatáků za pomoc, jo, nevím. Ale je to najednou jakoby taková krátká událost, která trošku z okoření ten život, je vidět, že se v tom městě děje něco jiného, na co družina nemá vliv a co nemá vliv na družinu. Prostě není to mrtvý město, který jenom čeká, až vaše družina něco udělá. Ale žije. Tady napravo jsou vidět obrázky hrot mincí, obrázky mincí, hrot, střep, toul, drak, lunce a přístavní měsíc. To jsou takový domácí názvy mincí v hlubině. To je taky dobrý si zapamatovat a používat je. Že ty hlubiňani je používají. Když jako PJ budete pořád říkat zlaťáky, stříbrňáky, měďáky, ale pak budete mluvit jako NPCčko a budete mluvit na družinu, tak to NPCčko používá tyhle názvy. Za 3 střepy vám prozradím tohle. Za 5 draků je to ten slang, jo? Stejně jako v normálním životě prostě řeknete, neříkáte furt 5 koruna, 10 koruna, řeknete za bůra, za 5, jo? Dám ti za to 2 kila, prostě to používáte běžně a stejně tak hlubiňané používají tyhle názvy, které tady jsou. Takže taky to je dobrý, oživí to tu řeč,
zase ta postava, víc se dostanete do ty postavy, do ty role, když bude mluvit tak, jak by mluvil ten Hlubiňan. No, takže Hrot jsou měďáky, Střep jsou stříbrňáky, Koul jsou nějaký mince, který normálně ani jako nemáte, protože zlaťák je až potom drak. Jeden toul je 200 hrotů, takže to je 20 stříbrňáků. Jeden toul, jestli to správně počítám. 20 stříbrných, to znamená 2 zlatý. 2 zlatý jsou jeden toul. Slunce, to je platiňák. A přístavní měsíc, to je nějaká special mince. To jsou věci, které vám může družině někdo zaplatit a oni v životě takovou minci neviděli. Jo, hele, tady přístavní měsíc je 5000 hrotů. To znamená, že to je 5 platinových. To znamená, že to je 50 zlatých. Za 50 zlatých jeden přístavní měsíc. Jo, takže používejte i tyhle ty třeba názvy. Hrot, Střep a Drak minimálně. A když občas tam přivedete tyhle nějakou jako neznámou minci, tak to zase trošku oživí ten děj. Pokud vaše družina samozřejmě není v hlubině pečená, vařená, v tom případě by to běžně znali. Ale když tam přicestují od někud zdaleka a najednou dostanou zaplaceno v toulech a třeba v tu chvíli ani pořádně nevědí, jakou hodnotu ty mince mají, tak to pro ně může být zajímavá situace. Tak, mince, daně a poplatky. Předchozí odhalený lord zvedl nějakou daň. Takže nějaká daň se tady vybírá a platí. Což opět je jako buď věc, kterou můžete v ty družině, pokud tam má jako ta moje družina hospodu, tak opět by se to u nich dalo projevit tak, že jim někdo zabouchá na dveře. A nebo můžou být minimálně třeba svědkem vaše družina, pokud jenom prochází hlubinou nebo tam je na chvíli a neplatí daně, tak jsou svědkem toho, že tam jdou výběrčí, něco vybírají, lidi platí. Nebo zase jenom nějaká událost, která oživí ten obohatý život toho města. Tak. Tady máte pak nějaký ceny, které může dojít. Jeden hrot za pronájem stánku na trhu, když vaše družina bude chtít něco prodávat. Souzení drak a 5 draků za loď, která přistane v hlubině. Požární daň, hradební daň, žoldácká daň. Jo, je to byrokracie, za kterou se většina družin a většina PJů vůbec nechce zabývat. Neříkám, abyste to začali jakoby rozvíjet a dělat nějaké účetnictví ve vaší družině a každý 14 dnů po nich chtít, aby zaplatili každý z nich jednoho, jeden střep za to, že jsou v hlubině. Prostě to není účelem těchto informací. Účelem je občas to tam jakoby nasypat, aby to rozbilo stereotyp, aby to vneslo do hry něco novýho. Tak, přesun po městské. Jsou tady různé věci, kterýma se můžete přesouvat. Takže nemusí pořád všude chodit jenom pěšky. Jo, ale oni ty dopravní, ty jsou někde dál. Jo, tady až do Lejc. Já jsem, zajímavá poznámka, tohle dal DM před hrou přečíst. Je super, že jste si to, ahoj Kumi, je super, že jste si to přečetli. Je to 20 stránek, není to asi nic tak jako tragického. Myslím si, že je fajn, když to přečtou lidi, kteří v hlubině bydlej, žijou jejich postavy. Tak proč ne? Já u svých družiny úplně jako nefandím, asi by si to jako přečetli, ale úplně tomu jako nefandím a hlavně by si to za půl roku už nepamatovali. Hrajem poměrně málo, málo často, málo pravidelně, ale vždycky mi jako moc velký pauzy mezi tím jsou. Takže spíš jako to studuju já, který ho to zajímá a baví, který tím dělá obsah na Twitch. A tyhle informace jim dávám formou cizích postav, nějakých takových událostí, informací. Prostě tak jako vtahuju do toho světa ty hlubiny. Takže já to používám spíš takhle, ale je to náročnější na PJ. Samozřejmě tato varianta, stáhnout tohle PDF-ko a poslat jim to, nebo třeba vytisknout těch pár stránek v té češtině a dát jim to k přečtení, není marný. No, proč ne? Určitě to je taky varianta.
Takže provoz a cestování. Tak jsou tady nějaký hlavní bulváry, to nás asi úplně netrápí. Vývěsní štíty, OK. Dominanty. Hlubinská hora je užitečný orientační bod, tak to každopádně. Tak tady je hlubinská obří kráčející socha. K těm se dostaneme za chvíli. Takže teďka se s ní nebudu zabývat. A tady jsou teda nějaký fiakry, kterýma můžete jezdit. Drožky, kočáry. Spousta variant, opět jak to obohatit, oživit, že prostě družina přes město může cestovat i něčím jiným než pěšky nebo na koni. Šlechta. V hlubině žije 78 vznešených rodů. 78. Já znám asi dva. a to jen proto, že se právě objevili v Dragon Heistu. A nevím, jestli vůbec jsou někde třeba všechny vypsaný. No? Mohlo by to být zajímavý, jestli vůbec jako jsou někde vypsaný. Tady jenom to, že to je fakt prostě šlechtický město, můžete narazit na šlechtice na každém rohu a můžou tam být různý spory a nějaký smlouvy a aliance mezi různýma šlechtickýma rodama, že se s tím dá hodně pracovat, pokud by to byl styl dobrodružství, který by vás bavil jako družinu, nebo bavil jako PJ, tak fakt můžete strávit od 1. do 20. úrovně život vaší družiny jenom v hlubině a hrát politický dobrodružství na šlechtických rodech, bálech, na všem tomhle tom a máte v obsahu jako na desítky a stovky hodin hraní. Bude potřeba tím trošku přemýšlet, aby to nebylo furt o tom samým, ale ty možnosti tady jsou. Tak, spatření šlechtice, to není úplně jako nic to. Nic neobvyklýho, když jich tam je tolik. Šlechta a mecenářství. Tady jsou nějaké informace ke šlechticům. Vidíte, že tady nejsou vypsaný přímo ty rody nikde. Někde tady bude, myslím, že tady jich je pár vyjmenovaných nějakých důležitých, ale dostaneme se k tomu za chvíli. Já dost o mecenářství u šlechtice, kterému jste nebyli představeni, se považuje za urážku. Takže se nejprve musíte zpřátelit s někým ze šlechticovy svity a z jeho kruhu vlivu. Jo, zase. Dobrý nápad. Pokud vaše družina chce, aby třeba nad jejich hospodou držel ochranou ruku nějaký šlechtic, aby ho trošku sponzoroval, aby zainvestoval něco málo, tak musí najít někoho z okolí, toho zaujmout, přes něj se teprve dostat ke šlechticovi, aby on je tam uvedl, jeho teprve. Jo, jsou to spíš takový ty jiný styl dobrodružství. Není to vymlátit dungeon, není to prostě záchrana někoho, povraždění nějakých monster a podobně, ale je to taková ta politická hra, která může spoustu lidí určitě bavit a přijde mi to super, že tady k tomu jsou informace, abyste s tím mohli pracovat a takový to dekorum, ta etiketa mezi těma šlechticema, která tady funguje, tak je opět něco, co si můžete jakoby vypsat, různý pravidla a zvyky a tradice a pracovat s tím s vaší družinou, kde do toho musí proniknout, aby se dokázali nějakým rozumným způsobem pohybovat v tomhletom prostředí. Takže tohle je paráda. Tady bych třeba doporučil, už mám přečtený první dva díly Mistborna a právě ten první díl tak z velké části se zabývá tím, že jedna bývala, jaká, jak se to jmenovalo, skátové nebo tak nějak, něco na způsob otroku, tak se vydává za šlechtičnu, snaží se proniknout ty bály, snaží se proniknout mezi šlechtu, snaží se osvojit si ty jejich zvyky, aby se tam dokázala pohybovat, aby ji nepodezírali. Takže to je docela dobrá inspirace, jak se dá pracovat s těmihle informacemi v hlubině. Cechy a cechovní právo. Z více než 40 cechů. Aspekt hlubina se neobejde bez jednoho ze 40 cechů. Takže cech pekařů, cech šašků, cechy berou zákony, cechovní právo. Tohle je například věc, kterou budu řešit právě, až začne družina rozvíjet tu hospodu. Tak to nebude jen tak. Tady bude spousta cechů, který v tom budou chtít mít taky svoje prsty. Tak, hele. Například, tady to má hezky to, jako to.
Pokud chcete postavit budovu, tak si musíte poradit s cechem zeměměřičů a kartografů. Vyzvat na stavební plán cech sklepařů a instalatérů, připravit pozemek, cech tesařů, pokrývačů a štukatérů, který vám postaví budovu. Cech uměleckých řezbářů, kamenický, zednický, dlaždičský. Cech foukačského, sklenářského a brýlařského cechu. Takže je tady toho hodně. Je to opět taková ta byrokracie, jako když musíte na úřadech oběhat 20 úřadů, abyste dostali jeden papír, který vám mohli dát hnedka na tom prvním a stejně jako ve výsledku nedostanete to, co jste potřebovali. Tak zase stejně jako s těma šlechtickými rodama, zákonama můžete pracovat s těma cechama. Což si opět poznamenám jako jednu z věcí, aby jsme družině trošku okořenili jejich rozvíjení a budování hospody. Není to o tom, že bych jim chtěl házet klacky pod nohy, ale je to o tom, aby tam byly komplikace, které budou muset řešit, protože o to jde, je to dobrodružství, ta družina potřebuje mít nějaké překážky, které musí překonat, a jestliže oni budou několik dnů trávit v dungeonu a budou tam zabíjet monstra a řešit nemrtví, tak pak bude zajímavý kontrast, když se dostanou nahoru a budou muset obíhat úřady, řešit razítka, úplatky, řešit třeba vydírání, nájemnou vraždu a takovýhle věci právě zase v ty úplně jiný rovině, která se musí řešit jinak, než to, že prostě s mečem vlítnou na bandu koboldů a posekají je na ražníči. Jo, takže jakoby chci tímhle životem ve městě, šlechta, cechy, budovy a tyhle ty vlastně věci okolo dělat kontrast proti tomu dungeonu, ve kterým se budou pohybovat většinu svého času. Takže proto mě tyhle ty věci jako zaujaly. Hlubinské čtvrti. To je další zajímavá věc, protože hlubina je rozdělená na čtvrti. V tuhle chvíli z hlavy vám neřeknu kolik, nevím, jestli je 7 nebo 9. Uvidíme. Uvidíme. Tak, každá ze čtvrtí má vlastní historii, legendy a tradice. Taky dobrý vědět. Jo, můžete zase opět trošku ukázat rozdíl mezi jednotlivými čtvrťma. Každý ty čtvrtí dá trošku jinou atmosféru, aby ta družina prostě poznala, jestli zrovna procházejí nějakou nebezpečnou čtvrtí a nebo jsou na šlechtický třídě, kde jako můžou být v pohodě. Takže tady si určitě budu vypisovat nějaký poznámky. Takže je tu mořská čtvrť. Nebudu si jich psát moc, já potřebuji jenom jako budově třeba vidět, na co se zaměřit a pak ještě do pátku si to znova pročtu a vypíšu si třeba detaily. Ale teďka to není potřeba. Nebo si to vás kým nechci zdržovat. Mořská čtvrť stojí hrdě na vyvýšenině nad stínem. Žijí tu, podnikají bohatí a mocní. Uvidíte, kdo by to byl řek? Bohatí a mocní v mořské čtvrti. Já bych třeba mořskou čtvrť považoval za nějakou takovou přímořskou, kde spíš budou žít nějaký rybáři, ale o tom myslím, že tam je přístavní čtvrť. Takže mořská čtvrť. Boháči. Kolbiště triumfu stojí za schlédnutí. Dům hrdinů, největší chrám ve městě zasvěcený Tempovi. To je určitě zajímavá budova. Kam by se mohla jít družina podívat. Třeba tam jednou bude stát i jejich socha nebo viset jejich obraz. Tak, dům hrdinů, dům zázraků. Dům hrdinů a dům zázraků. Tak, tady jsou nějaké poznámky, abyste opět dostali nějaký trošku slang do sebe. Tak, dům měsíce, dům probuzených rukou, je tady těch chrámů docela dost. Ještě stěny. Pak tady máme teda severní čtvrť.
Severní čtvrť. To vypsaný a Forgotten Realms, hustý. Tak to je mazec. 78 rodů. To je masakr. Severní čtvrť, mnoho šlechticů, ale povaha čtvrti je klidnější. Klidnější než ta v Mořský. Hostinci, obchody, řadové domy. Kavárna, noviny. Prostě taková příjemná riviérka. Zajímá, čím je teda tam tak jako divoká. Kolbiště triumfu. Prostě tam asi bude hodně živo. Bude se tam hodně pít, hodně řádit. Povaha čtvrtí je klidnější. Severní čtvrtí. Před úsvitem. Jo, hele, už jenom tenhle ten popis, který tady je, tak vám navodí atmosféru ty čtvrti, který pak můžete prezentovat vašim hráčům. Navštivte severní čtvrť těsně před rozedněním. Kupte si noviny a usaďte se v jedné z kaváren s výhledem na ulici. Sledujte, jak se čtvrť kolem vás pomalu probouzí k životu. Nejdřív bude tak tichá, že uslyšíte místní ženu o ulici dál, jak otvírá okno. Lidu, pěkně, popište klidně družině nějaký takovýhle ráno v této čtvrti. Do toho dostanou, ať se vcítěj. No. Když takhle popíšete jednou každou z těch čtvrtí a u každý zvýrazníte ty věci, které tam jsou prostě dominantní, tak rozhodně ta družina bude vnímat, že to není jedno velké město, ale že v každé ty čtvrti můžou dělat některé věci třeba trošku jinak, že tam budou hledat jiné věci. Například v ty mořské čtvrti bude spousta chrámů, ale v ty severní čtvrti spíš obchůdky, kavárničky, hospůdky. V dalších čtvrtích bude zas určitě něco jiného. Hradní čtvrť. Tady bude asi ten Hlubinský hrad. Hradní čtvrť, srdce a mozek. Vojenské síly, soudy, největší tržiště. Vojsko, soudy, tržiště. Třeba asi vláda hrát tak. Hlubinský hrad. Pozor. Mnozí jsou zaskočeni tím, jako teďka já. Nejde o sídlo hlubinských panovníků a není odsud město spravováno. Důležitá věc. Hrad je poslední výspou obrany. Panovník sídlí v Hlubinském paláci. Není stejná budova. Hlubinský hrad a Hlubinský palác. Hrad a palác. Dvě různé budovy. Je mnohem pohodlnější, okázalej zdobený. Tak, tady je šest kráčejících soch, kterým se potom dostaneme. Ty jsou taky důležitý, ale jsou teda v hradní čtvrti. Dobrý vědět. Je tady Černoprutova věž. Důležitá. Černoprutova věž. Mirtovo sídlo. Pokud vám to nic neříká, tak Mirt je jeden z velkých hrdinů Forgotten Realms. A myslím, že Ed Greenwood o něm psal nějaký knihy už kdysi dávno. A Mirt Durnanem, což je majitel Zajícího portálu,
tak spolu sestoupili do toho podhůří. Vrátili se obtěžkáni poklady. Mip pokračuje v životě dobrodruha a Durnan postavil zající portál. Takže přátelé, Mirt a Durnan. Tak, obchodní čtvrť. Další papírek. Že by tady byli sami obchodníci? Ano, nákupy, nákupy, nákupy. Přepichové bydlení, legendární večírky. Hele, dobrá informace, hele. V hradní čtvrti je největší tržiště ve městě, ale obchodní čtvrtě je trhové město samo o sobě. Takže obchody v obchodní čtvrti. Ve dne v noci překypuje aktivitou. U světla. Sídlo svíčkařského a lampářského cechu. Nádvoří Bílého býka. Tak, jižní čtvrť. Jižní čtvrť. Člověk si to může vychutnat nejlahodnější hobití jídla, nejlepší zpěváky kalimšanské hudby a fantastické trpasličí výrobky. Jižní čtvrť byla čtvrtí pracovníků, cestovatelů. Takže jižní čtvrť je v podstatě takové místo, kde se střídají všichni obchodníci, karavany, takový ty, co na chvilku projíždějí. Většinu obchodních cestujících mnoha enklávami, takže to bude takovýto místo, kde najdete od všech ras a od všech druhů zboží, zvířat, koření, látek, parfémů, prostě všecko. Takže třeba, když družina bude hledat něco v obchodní čtvrti, tak to tam nemusí dostat, ale za dobrou cenu by to mohli najít v jižní čtvrti nějakého kupce, který s kým přijel a má v plánu třeba cestovat dál na sever. Ale oni to u něj můžou sehnat. Nemusí družina vždycky všechno sehnat na prvním místě, kam zajde. Jo, může být nějaký zajímavější zboží a někdo je prostě pošle, ať si teda jdou do jižní čtvrti. A v tuhle chvíli dostanete družinu do čtvrti, kde třeba ještě vůbec nebyli. A družina, myslím, ještě jižní čtvrti vůbec nenavštívila během Dragon Heistu. Takže je tam pošlem. A popíšeme tuhle krásnou atmosféru, tohle obchodnického prostoru. Mě jako tady evokuje takový ty cikánský tábory, ty kočovníci, spousta těch lidí kolem vohýnků, kolem kotle, tancování, zpívání, exotický látky barevný. Jo, prostě takový, no, sjede se tam celý kmen kočovníků, tak něco takového by se mi tam líbilo jako trošku vyzdvihnout. A tady je naše přístavní čtvrť. Výstavní čtvrť. Nejnebezpečnější čtvrť města, ale pak ji přebrala polní. Dobře. Tak jenom nebezpečná. Je to nebezpečná a žije zde chudina. Tak tady by rozhodně mělo být vidět už na vašem popisu a na chování těch lidí k družině, že rozdíl mezi přístavní čtvrtí a hradní čtvrtí nebo mořskou nebo severní by měl být fakt jako patrný. Jak se k ním budete chovat, jak na ně budete mluvit, co tam potkají na ulici. Žebráky, šlapky, prostě chudinská čtvrť. Opilci, jasně. Největší pracanti v nejhorších podmínkách. Nejhorší podmínky. Tak. Já, taky dobrá informace. Po uličním lampám se v přístavní čtvrti nedaří příliš dobře. Svíčky, olej, sklo jsou často kradeny či ničeny.
Už zase jenom, když pojede družina v noci, tak jenom tím popisem, že v severní čtvrti je všude jako osvětlení a tady je temno, rozbitý lampy, už to opět evokuje nějakou atmosféru, nějaký nebezpečí a dává to příležitost někomu, kdo je chce přepadnout a obrat o pár zlatáčků. Město mrtvých, to je místní hřbitov. Město mrtvých je místní hřbitov, ale není to takový ten ponurej, špinavý hřbitov. Je to v podstatě park. Je to park, jsou tady lavičky, tady vidíte v obrázek, jak to vypadá. Jo? Jsou tady krásně zelený paloučky, lavice, aby se tam dalo posedět, cestičky s kamínkama, s kašnama, s fontánama, puchy s čím vším. Je to fakt jako hezky udělaný, příjemný místo, přestože tam jsou nějaký krypty, mohyly a podobně. Dále se tam opět krásně pracoval s tím kontrastem. Kontrast mezi tím tou ponurostí toho hřbitova a tím příjemným parkem, rozdíl mezi dnem a nocí. Jo. A protože může být zajímavý, když tam budou ve dne a teďka uvidějí to příjemné prostředí, ten parčík, posedějí si tam, dají si tam piknik na louce a pak se tam vydají v noci a budou tam třeba bojovat proti nemrtvým a proti nekromantovi a úplně temná atmosféra a takový drsnej, hororovej žánr. A druhý den zase světlo, sluníčko, příjemně. Rozhodně by to mohlo být zajímavý. Takže to je, jsou čtvrti ve městě. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm jich je. A pak jsou teda ještě čtvrti za hranicema města a tam je teda Polní. A ta je teda nejnebezpečnější. A je nejnebezpečnější pod útes a pod hůří. Pod útes, nevím, co je, to si nepamatuju. Venkovská komunita zaměřená na zemědělství. Hospodářská zvířata. OK. Pod hůří, víme, o tom jsme mluvili. Na začátku to je ten brutální dungeon pod zajícím portálem. A ježiš, já se tak motám s Baldurovou bránou, já jsem čekal, že tady bude malý Kalimšan a tyhle věci a to je vlastně u Baldurovy brány. To mi to motá, už tam to je moc. Městské divy, to jsou ty věci, na které by družina třeba měla občas narazit. Nějaký vymoženosti, je to civilizovaný, OK, čistý ulice. Je tady sech hovnometařů. Máme ho tu. Bráčio, ahoj. Přeložená příručka. Ročenku D&D jsem ještě neviděl a nečet. Prolistovával jsem nějakou loňskou nebo předloňskou a jako je to hezky udělaný, loňská, předloňská, nevím, která z nich to byla, ale jako není tam asi moc zajímavých informací pro někoho, kdo se tím zabývá, kdo má příručky a podobně. A jako na dvě stránky monstra s nějakýma jako krátkýma popisama, stručnýma, když mám monster manuál, tak většinu těch informací vím a znám. Takže uvidíme, jako knížka se mi to líbí, ale jako ten přínos informační pro mě nebyl takovej, abych si tu letošní jako kupoval nebo pořizoval. Ale uvidíme, třeba se mi někdy dostane do ruky a třeba až si ji pročtu pečlivě, tak budu mít jiný názor. Tam něco třeba zaujme. Tak, vymoženosti mě až tak netrápí. Griffy kavalerie. Letecká obraná jednotka. To by taky bylo dobrý, kdyby občas družina třeba viděla, že nad hlavou letí Griffy kavalerie. To je další takový přípek zajímavý. Jezdci na Griffech. Tady to vidíte přímo na obrázku. Městská ulice a vzadu Griffové, kvalitecká hlídka. To může být zajímavý. A tady jsou ty kráčející sochy, o kterých jsem chtěl mluvit. Rozhodně si je chci aspoň vypsat. Takže před více než stoletím dostal jeden z těch osmi kolosů, takže tady byl jenom jeden. Jo, a v těch hradních čtvrtích je šest a ty zbylí jsou teda asi někde jinde. Tak,
A v Moru kouzel se objevilo 6 kráčejících soch. Možná 8, 6, ztrácím se je v těch číslech. Tahuagin zůstal pokorný, teda ne, zůstal pokorný, zůstal nehybný. Zůstal nehybný. Rozbili nějaký sochy. V podstatě ty hlubinský kráčející sochy jsou obrovský sochy. Někde byl obrázek. Jo, tady vidíte v pozadí prostě tu sochu. Opravdu vyšší než baráky. A v tom roce Moru kouzel 1385 tam najednou objevili tyhle sochy a pustošili. Chodili, drtili, ničili a všecko možný. A tehdejší černý prut, tenkrát to byla cara Šádren. Nedokázala je poslat zpátky do eterické sféry, odkud přišli. Takže oni je tam, oni s nimi nic neudělali, asi nějak zkoušeli, jo, ale ty sochy záhadně přestaly, stejně jako začaly s běsněním a zůstaly tam tuhlí. A město se opravilo, rozrostlo kolem nich. Jo, pak přiletěla, jo, tady 1479 z eterické sféry 8. socha Griff, vybránila věž proti vetřelcům a pak přiletěla jinám a opět stuhla a všechny sochy už víc než 10 let spí. A jsou to prostě takový monumenty uprostřed města, kdy jdete a najednou vám ze země trčí půlka sochy, která se kdysi hejbala a drtila to město. A najednou tady stojí jako připomínka toho, co se tenkrát stalo. Je mi to zajímavý. Já když jsem to tenkrát vypravoval svý družině, nebo jestli oni narazili na jednu z těch soch, tak toho hrozně moc kolem ní zkoumali, protože mysleli, že to má jako obrovský vliv na dobrodružství, nakonec získali, že to je jenom jako prostě památka ve městě. Ale bavilo je to, zajímalo, zjišťovali si k tomu nějaké informace. Takže super. Takže kráčející sochy, tady je Lapač bohů. Lapač bohů. Tak, svalnatý muž, levá noha zabořená do země. Tak, celá socha je činžovní dům. Takže Lapač bohu je činžovní dům. Griff. Griff je asi jenom socha. Tahuagin pokorný. Tak, tady Kelben černý prut přetvořil na Sahuagina. Klaní se směrem k domu hrdinu. Gesto úcty. OK, takže taky jenom socha. Velký opilec. Socha spadla dozadu a posadila se na budovu. Vypadá, jako by spala. Obří bojová sekera z kamene stojí opodál. To je hustý. Postavené široké kamenné schodiště, vedoucí z ulice až do klína sochy. Klíně nyní stojí dvoupatrová hospoda. No, tak z velkého opilce je hospoda, to je geniální. Hospoda. Gralkinův korbel. Tak. Zasněná dáma. Elfka. Pane, jako když spí je na boku. Ctihodný rytíř. A tady fakt jako jenom prolítávám, většina těch soch jsou jenom sochy, na které můžu narazit, ale to, že jedno je činžovní dům, jedno je tam hospoda, to jsou ty zajímavosti, kam družina může třeba vyrazit na večeři.
Ctihodný rytíř. Hradní stráž v Pohovu. Takže taky jenom taková socha. Jestřábí muž. Dobá se Karákoře. A jezdní věž. Tak, tělo bylo přeměněno na věž, vlastní několik bohatých nájemníků. Je z toho taky udělali nějaký obydlí. Takže obytná věž. Pana s mečem. Asi poslední, ne? 2, 3, 7, 8. Tak, je taky nějaká socha. Teda on všechno jsou sochy, ale jako... prostě vypadá stejně jako... Rytíř stojí v porostu vysokých stromů. Taky zajímavost. Prostředek její čelisky a ústa byly nahrazeny dveřmi vedoucími do obchodu jenom tortovy nálezy. Tak, takže až bude družina něco schánět, tak je pošlou sem do tortových nálezů a zase uvidí, ale zase uvidějí něco jiného, něco zajímavějšího, to nebude běžný obchod, který najdou na každý ulici, ale bude něčím výjimečný, že v podstatě v hlavě obří sochy. Tak, nechválně známé ulice, dobrý. Tak a městské svátky. Jo, musím dát do pořádku. Kalendář. Bych viděl, kdy se to odehrává. Dávám si totiž to během dobrodružství kalendář opravdu jako každý den, že bych se odškrtával, ale mám přehled, jestli je 5. července nebo 10. srpna. Takže teda v tom místním kalendáři, ne v našem jako reálným, ale je dobrý, když nezapomenete na to, že opět to město žije i bez vaší družiny a bez toho, co oni dělají. A v tuhle chvíli ty městské svátky jsou něco, co se může dít a zase trošku oživit to dobrodružství. Takže nezapomenout na svátky, jich tady několik. Kesen, myslím březen, Jilíden, Kesen, Tarsach, Korn, Plamenec, to je nějaký červenec, myslím. Nedám z hlavy, který je kerej. Parpenot, bo září nebo říjen. A někde se pohybuje, někde na podzim. No, takže prostě vytáhnout, vědět zhruba, kdy se to odehrává, když to nevíte, tak si tipnout a nechat družinu prožít ve městě nějaký hezký svátek. Proč ne? Nechat je prožít nějaký hezký svátek. Den bohů třeba. Poslední snop. Slova na rozloučenou. Na konci mého pojednání. Takže nezapomeň na svátky. No musím říct, že jsem si těch věcí vypsal docela dost. Takže já to jenom na závěr stručně shrnu. Pokud byste hráli v hlubině, tak věci, které si myslím, že stojí za to, aby na ně družina narazila, nebo jste se o nich zmínili. Tak rozhodně postavy Kelben Arunsun a současný černý prut Vajra Safar. Flyer ale jako odhalený lord. Potom já ukázat rozdíly mezi městskou hlídkou a městskou gardou. Dát tam nějaký pro bojový povolání, tak je upozorný, že se běžně chodí po ulicích bez zbraní a bez zbrojí. A kouzlící povolání upozorní, že tam je bdělej řád mágů a ochránců, kterým velí právě černý prut. A že by se měli registrovat. Potom nezapomenout, pokud tam bude vaše družina taky jako ta naše chtít stavět hospodu nebo rozvíjet, tak daně a cechy nějakým způsobem zapracovat, je to zase trošku jiný překážky na té jejich dobrodružní cestě.
Potom udělat rozdíly mezi čtvrtěma. Je jich tam 7, mořská čtvrť, tam jsou bohatý, mocný, trošku rozjívený. Severní čtvrť je taková šlechtická, klidnější. Hradní čtvrť, vojsko, soudy, tržiště, prostě takový to centrum, kde probíhá vláda a je tam Hlubinský palác a Černoprutova věž, důležitý budovy. Pak tam je obchodní čtvrť s hromadou obchodů, jižní čtvrť, což je takový to místo, kde se sjíždějí ty obchodní cestující, ty karavany, takový to hodně pestrý prostředí, kde najdete všechno a všechny. Pak tam je přístavní čtvrť, nebezpečná, špinavá, chudina, příšerné podmínky a město mrtvých, krásně vyzdobených hřbitov. Potom tam je teda ještě polní čtvrť, to je taková zahradbama, fakt jako spodina, takový to ghetto. Tam si představuji takový z těch amerických filmů, ty černochy s těma baseballkama, jak tam stojí kolem těch sudů, ve kterých hoří dřevo, ohřejvají se večer a když kolem projede auto, tak zmlátějí majitele, ukradnou mu gumy. Podútes, tam žijou hospodářský zvířata, nebo tam žijou lidi, kteří chovají hospodářský zvířata, lépe řečeno. A pak je k dispozici podhůří pod zajícím portálem, je výborný dobrodružství samo o sobě. Mezi ty zajímavé záležitosti tak doplnit Griffy kavalerii, že tam je někde nahoře. Tohle může být zajímavý, že tam strhne nějaká bitka na ulici nebo něco. A místo aby přiběhla stráž, tak ne už z nebe se snese Griff, nebo dva Griffové, z nich se skočí strážný a začnou tam šéfovat. Když to pořešej, nasednou na Griffy a odlítnou nahoru. Zajímavý náhodný setkání na Hlubinský ulici pro družinu, prostě něco, co běžně nečekají a nepotkají to v každém městě. A pak tady jsou kráčející sochy. Je jich celkem 8, ale za zmínku stojí, nebo respektive za zmínku stojí Lapač Bohu, což je činžovní dům, a je Střábí muž, což je obytná věž. A za návštěvu stojí Velký opilec, kde je hospoda, Grálkinův korbel a Pana s mečem, kde je v obchůdek tortovy nálezy. A na závěr jsem si udělal poznámku svátky, zjistit, v kterém období zrovna naše družina je a zjistit, jestli se během příštích několika dnů neodehrává v Hlubině nějaký svátek, aby se ho moje družina mohla zúčastnit, prožít ho. Takže tohle je za mě příprava Hlubiny před dobrodružstvím. Nic z toho, co tady říkám, co jsem čet a co jsme tady jako zmiňovali, tak nemá vliv na to dobrodružství. Tohle všechno, co jsem si vypsal, tak je koření, který má budovat atmosféru Hlubiny a má pro ně to prostředí udělat zajímavý, aby to nebylo jedno z mnoha měst, který navštívej a který, když ho tam teď odejdou, tak už si nebudou pamatovat, ale na který budou vzpomínat, protože tam budou právě tyhle zážitky, které nikde jinde jejich postavy zažít nemůžou. Tak jo. To by bylo za mě za Hlubinu. Za mě z Hlubiny. Koukám, že vás tady moc nezůstalo, dva diváci. Doufám, že mi nespadnul stream. Ale to nevadí. Já jsem si to stejně chtěl projít, tu Hlubinu, a vypsat si tyhle ty věci. Ten, kdo tady byl, tak doufám, že vám to aspoň trošku pomohlo. A kdo tady nebyl, tak třeba koukne ze záznamu, nebo to pak dám na YouTube. A pokud budete plánovat dobrodružství v Hlubině, tak třeba na ten hodinový streameček zkouknete, vypíšete si pár poznámek, abyste stejně jako já to město vašim hráčům trošku okořenili a udělali ho bohatší a zajímavější. Takže díky všem, kdo jste tu dneska byli, kdo jste se zúčastnili. Mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa.